Dobrý den, přátelé. Máme tu úterý, den po včerejším monitoru, takže na nás vlastně čeká takové jeho pokračování, které má název, co se nevešlo do včerejšího monitoru. A protože hodina není nafukovací, tak se nezdržujme a pojďme na to. Jako první je připraven Global Research. Jak investiční fond BlackRock vyvolal globální energetickou krizi. Dodržování programu udržitelnosti OSN 2030, kolosální ztráta investic v bilionovém globálním ropném a plynárenském sektoru. Většina lidí je zmatena tím, co je globální energetická krize, kdy ceny ropy, plynu a uhlí současně pruce stoupají a dokonce si vynucují uzavření velkých průmyslových závodů, jako jsou chemikálie nebo hliník nebo ocel. Bidenova administrativa a EU trvaly na tom, že vše je způsobeno vojenskými akcemi Putina a Ruska na Ukrajině. Toto není ten případ. Energetická krize je dlouho plánovanou strategií západních korporátních a politických kruhů s cílem rozložit průmyslové ekonomiky ve jménu dystopické zelené agendy. To má své kořeny v období dlouho před únorem 2022, kdy Rusko zahájilo vojenskou akci na Ukrajině. BlackRock tlačí ESG. V lednu 2020, v předvečer ekonomicky a společensky zničujícího uzamčení covidem, Generální ředitel největšího světového investičního fondu Larry Fink z BlackRocku zaslal kolegům z Wall Street a generálním ředitelům společnosti dopis o budoucnosti investičních toků. V dokumentu, skromně nazvaném Základní přeměna financí, Fink, který spravuje největší investiční fond na světě s tehdy spravovanými zhruba 7 biliony dolarů, Oznámil radikální odchod od korporátních investic. Peníze by zezelenly. Fink ve svém pečlivě sledovaném dopise z roku 2020 prohlásil: V blízké budoucnosti a dříve, než většina očekává, dojde k významnému přerozdělení kapitálu. Klimatické riziko je investiční riziko. Dále uvedl: Každá vláda, společnost a akcionář musí čelit změně klimatu. V samostatném dopise klientům investorů BlackRock Fink doručil novou agendu kapitálového investování. Prohlásil, že BlackRock ukončí veškeré investice s vysokým obsahem uhlíku, jako je uhlí, největší zdroj elektřiny pro USA a mnoho dalších zemí. Dodal, že BlackRock prověří nové investice do ropy, plynu a uhlí aby určil jejich dodržování agendy OSN 2030 udržitelnost. Fink dal jasně najevo, že největší světový fond začne investovat do ropy, plynu a uhlí. Postupem času, napsal Fink, společnosti a vlády, které nereagují na zúčastněné strany a neřeší rizika udržitelnosti, narazí na rostoucí skepsy ze strany trhů a následně na vyšší kapitálové náklady. Dodal, že klimatické změny se staly určujícím faktorem dlouhodobých vyhlídek společností, i jsme na pokej zásadního přetváření financí. Od té chvíle se tzv. SEG investování penalizující společnosti emitující CO2 jako je ExxonMobil stalo módou mezi hedžovými fondy a bankami na Wall Street a investičními fondy včetně State Street a Vanguard. Taková je síla Blackrocku. Finkovi se také podařilo získat čtyři nové členy představenstva v ExxonMobil, zavázané k ukončení podnikání společnosti v oblasti ropy a zemního plynu. Postupujte podle skutečných peněz za novou zelenou agendou. Finkův dopis z ledna 2020 byl vyhlášením války velkých financí proti konvenčnímu energetickému průmyslu. BlackRock byl zakládajícím členem pracovní skupiny pro zveřejňování finančních informací souvisejících s klimatem, takzvanou TCFD, a je signatářem UNPRI. Zásady pro zodpovědné investování, což je síť investorů podporovaná OSN a prosazující nulové uhlíkové investice pomocí vysoce skorumpovaného ESG. Kritéria environmentální, sociální a vládní faktory do investičních rozhodnutí. Neexistuje žádná objektivní kontrola nad falešnými daty pro ESG společnosti. BlackRock také podepsal prohlášení Vatikánu z roku 2019, které obhajuje režimy cen uhlíku. BlackRock se v roce 2020 také připojil ke klimatické akci 100 koalici téměř 400 investičních manažerů spravujících 40 bilionů amerických dolarů. Osudným dopisem generálního ředitele z ledna 2020 Larry Fink uvedl do pohybu kolosální ztrátu investic do globálního ropného a plinárenského sektoru za biliony dolarů. Je pozoruhodné, že ve stejném roce byl Fink jmenován do správní rady dystopického světového ekonomického fora Klause Schwaba. Korporátního a politického propojení Agendy OSN 2030 s nulovým uhlíkem. V červnu 2019 podepsal Světové ekonomické fórum a Organizace spojených národů strategický rámec partnerství s cílem urychlit provádění Agendy 2030. Světové ekonomické fórum má platformu strategického zpravodajství, které zahrnuje 17 cílů udržitelného rozvoje Agenda 2030. Ve svém dopise generálního ředitele z roku 2021 Fink zdvojnásobil útok na ropu, plyn a uhlí. Vzhledem k tomu, jak zásadní bude energetický přechod pro vyhlídky růstu každé společnosti, Žádáme společnosti, aby zveřejnili plán, jak bude jejich obchodní model kompatibilní s nulovou čistou ekonomikou. Napsal Fink. Další důstojník BlackRock řekl na nedávné energetické konferenci: Kam půjde BlackRock, budou následovat další. Během pouhých dvou let do roku 2022 se odhadovalo, že jeden milion dolarů vyšel z globálních investic do průzkumu a rozvoje ropy a zemního plynu. Těžba ropy je drahý biznis a přerušení externích investic ze strany BlackRock a dalších investorů z Wall Street znamená pomalou smrt odvětví. Biden, prezident BlackRocku. Na začátku svého tehdy nevýrazného prezidentského návrhu měl Biden koncem roku 2019 schůzku za zavřenými dveřmi s Finkem, který údajně kandidátovi řekl: Jsem tu, abych vám pomohl. Po svém osudovém setkání s Blackrock Finkem kandidát Biden oznámil: Zbavíme se fosilních paliv. V prosinci 2020 jmenoval Bareña Dise globálního šéfa BlackRock pro udržitelné investování, který byl asistentem prezidenta a ředitele Národní ekonomické rady. Zde se, který hrál pro Obamu klíčovou roli při vypracování pařížské klimatické dohody v roce 2015, tiše formoval Bidenovu válku s energií. To bylo pro ropný a plynárenský průmysl katastrofální, Finkův muž Dísr byl aktivní v tom, že dal novému prezidentu Bidenovi seznam protiropných opatření k podpisu exekutivním nařízením počínaje prvním dnem v lednu 2021. To zahrnovalo uzavření obrovského ropovodu Keystone XL, který by z Kanady přiváděl 830 tisíc barelů denně do texaské rafinérie, a zastavení jakýchkoliv nových pronájmů v Arktické národní rezervaci útočišti divoké zvěře ve zkratce AN-2TVR. Biden se také znovu připojil k pařížské klimatické dohodě, kterou Díze vyjednal pro Obamu v roce 2015 a Trump ji zrušil. Ve stejný den Biden uvedl do pohybu změnu tzv. společenských nákladů na uhlík, která uvaluje na ropný a plynárenský průmysl represivních 51 dolarů za tunu CO2. Tento jediný krok, ustavený pod čistě výkonnou mocí bez souhlasu kongresu, přináší zničující náklady na investice do ropy a plynu v USA zemi, která byla jen dva roky před tím největším světovým producentem ropy. Zabíjení kapacity rafinerie Ještě horší je, že Bidenova agresivní environmentální pravidla a investiční mandáty BlackRock ESG zabíjejí kapacitu amerických rafinérií. Bez rafinérií nezáleží na tom, kolik barelů ropy odeberete ze strategické ropné rezervy. V prvních dvou letech prezidentství Spojené státy uzavřely zhruba 1 milion barelů denně rafinérské kapacity benzínu a nafty, některé kvůli kolapsu poptávky po covidu, což je nejrychlejší pokles v historii Spojených států. Odstávky jsou trvalé. V roce 2023 má být uzavřena dodatečná kapacita 1,7 milionů barelů v důsledku deinvestování BlackRock a Wall Street ESG a Bidenových nařízení. Generální ředitel společnosti Chevron v červnu 2022 s odvoláním na masivní snížení investic do ropy na Wall Street a protiropnou politiku Bidenovu prohlásil, že nevěří, že USA někdy postaví další novou refinerii. Larry Fink, člen správní rady Světového ekonomického fóra Klauze Švába, se připojuje k Evropské unii, jejíž předsedkyně Evropské komise, notoricky skorumpovaná Uršula von der Leyenová, opustila správní radu Světového ekonomického fóra v roce 2019 a stala se šéfkou Evropské komise. Jejím prvním velkým činem v Bruselu bylo prosazení agendy EU Zero Carbon Fit for 55. To uvalilo velké uhlíkové daně a další omezení na ropu, plyn a uhlí v EU dlouho před ruskými akcemi na Ukrajině v únoru 2022. Kombinovaný dopad Finkovi podvodné ESG agendy v Bidenově administrativně a EU zero carbon šílenství vytváří nejhorší energetickou a inflační krizi v historii. A jako druhý příspěvek je tu Davos 2023 – rozbíjení světa. Tento článek původně vyšel na Global Research a jeho překlad přinesl zvědavec. Autorem je Rick Thomas. Každoroční setkání chlapeckého klubu v Davosu je otevřené i pro dívky, pokud vědí, kde je jejich místo. Se koná 16. až 20. ledna ve švýcarských Alpách. Superbohatí technokraté budou diskutovat o tom, jak napravit roztříštěný svět, který rozbili. Propagace akce říká vše, není třeba pátrat po skrytém programu. Místo předsedkyně kanadského premiéra, Chystý a Freelandová, tam bude čenichat a škubat sebou, jako by právě vypadla z autobusu na East Hastings. Zúčastní se obvyklí podezřelí, kteří se budou vyhřívat v záři své vzájemné sociopatie. Doufejme, že si stihnou zaližovat a možná se zastaví u základní školy, aby se podívali na budoucí vyhlídky. Předpokládá se, že uvidí Epsteina. Setkání se zúčastní 2700 členů, včetně 52 hlav států, 600 generálních ředitelů, 160 mladých globalistů a 125 odborníků z předních světových univerzit, výzkumných institucí a think tanků. Ze Spojených států například ředitel FBI Chris Ray, generální ředitele společnosti Amazon, BlackRock a Pfizer – vrcholní představitelé Gatesovy nadace a Sorosovy sítě, vydavatel deníku The New York Times a další. Mezi zvláštní hosty patří například John F. Kerry, zvláštní vyslanec prezidenta Spojených států amerických pro oblast klimatu. Avril Hinsová, ředitelka Národní zpravodajské služby Spojených států. Martin Walsh, minister práce Spojených států. Katrin Tai, obchodní zástupkyně Spojených států. Christia Freelandová, místopředsedkyně kanadského premiéra a ministrině financí. Christine Lagardová, prezidentka Evropské centrální banky. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský vystoupí na výroční konferenci Světového ekonomického fóra v lednu 2023 a zúčastní se panelu Jencem Stoltenbergem generálním tajemníkem NATO a Faredem Zakariou ze CNN. Panel se bude jmenovat Obnovení bezpečnosti a míru, což je Orwellovský newspeak pro jak Balkanizujeme Rusko poté, co zničíme Ukrajinu. V letošním roce se zjevně nezúčastní žádná ruská delegace. V nedávném článku v Globe and Mail si výkonný ředitel Světového ekonomického fóra Adrian Munk stěžuje, že trolové ničí všechny ty krásné špatnosti Klauze Švába tím, že šíří krajině pravicové dezinformace a podobně. Brumlá dál a snaží se dokázat, že Světové ekonomické fórum jsou hodní chlapíci a nikdy by neosnovali převzetí světa ani by netrhali motýlům křídla. Zuřila pandemie a Světové ekonomické fórum zahájil velký reset propagující myšlenku znovu v vybudování lepšího světa, aby se ekonomiky mohly z pandemie vynořit zelenější a spravedlivější, říká bez smrknutí oka. Pokračuje v obvyklé scénaristické propagandě, že na internetu jim to kazí antisemité, krajní pravicoví extremisté, konspirační teoretici, bílí supermačisté, neonacisté a jiní nekonformní lidé. Proč prostě nemohou pít kolajt? Kolajt je americká značka ochucených nápojů pro děti, kterou vlastní společnost Kraft Heinz, to je poznámka editora, a dělat, co se jim řekne, jako všichni ostatní. Je prostě ohromen tím, že jedna webová stránka tvrdila, že velký reset je reakcí na fingovanou krizi způsobenou koronavirem a že zavede globální komunismus, aby zajistil, že nikdo nebude moci nic vlastnit. Páni, představte si to. Přitom Světové ekonomické fórum přímo z úst nejvyšších naznačuje, že globalizovaný svět nejlépe zvládne koalice nadnárodních korporací, vlád a organizací občanské společnosti, kterou si sám vybral. Což vyjadřuje iniciativami jako Velký reset a globální redesign. Mezi hlavní témata pro rok 2023 patří, a vždy za uvedeným, je překlad vznůslíku autora. Energetická a potravinová krize v kontextu nového systému pro energii, klima a přírodu. V překladu, jak nechat pleps vyhladovět. Vysoká inflace, nízký růst a vysoké zadlužení ekonomiky v kontextu nového systému investic, obchodu a infrastruktury, v překladu jak obrat plebs o to poslední. Hlavní proudy průmyslu v kontextu nového systému pro využití hraničních technologií pro inovace a odolnost soukromého sektoru, v překladu jak vytvořit borgy ze Star Treku. Sociální zranitelnost v kontextu nového systému práce, dovedností a péče. V překladu, jak ukázat plepsu, kde je jeho místo. Geopolitická rizika v kontextu nového systému dialogu a spolupráce v multipolárním světě. V překladu, jak co nejvíc vytěžit z války na Ukrajině, anebo jak využít krize, kterou jsme vyvolali, aniž bychom na to sami doplatili. Během výročního zasedání se počet obyvatel Davosu zvýší na více než 100 tisíc, včetně účastníků, médií, ochranky a podpůrného personálu. Z tohoto nárůstu je asi 2500 delegátů Mezinárodního ekonomického fóra a zbytek tvoří jejich doprovod a ochranka nezbytná pro vystoupení delegátů, tedy asi 40 zaměstnanců na jednoho delegáta. Stát se oficiálním členem Světového ekonomického fóra je při nejmenším nákladné. Musíte být buď miliardář nebo světový lídr, jehož daňoví poplatníci platí účet. Základní účast stojí 19 000 dolarů na osobu. Bohužel nestačí tuto částku prostě zaplatit. Vaše organizace, kterou reprezentujete, musí být současně členem Mezinárodního ekonomického fóra to stojí od 60 tisíc do 600 tisíc dolarů ročně, v závislosti na vašem partnerském statusu. Když si to spočítáte, vyjde vás účast minimálně na 79 tisíc dolarů na jednoho delegáta plus další náklady na letenky, ubytování a stravování pro jejich soukromý doprovod. Více matematiky Zisky Švába a Světového ekonomického fóra z akce v Davosu se pohybují minimálně kolem 213 milionů dolarů, což je nejkonzervativnější odhad. I pochyb o tom, že světové ekonomické fórum dostává podíl ze všech hotelů a dalších služeb, a tak by nebylo od věci odhadnout příjem alespoň na miliardu dolarů ročně. Naštěstí tam bude švýcarská armáda vyzbrojená svými švýcarskými armádními noži aby zabránila všem protivným konspiračním teoretikům narušit večírek a zkazit zábavu. Švýcarská vláda oznámila. Pro využití armády v podobě podpůrných služeb u příležitosti konání Světového ekonomického fóra od 10. do 26. ledna stanovil spolkový sněm horní hranici 5000 vojáků spolu s ozbrojenými stíhačkami, které budou po konference trvale hlídkovat, obranou země vzduch, dodatečnými radary, zvýšeným dohledem nad vzdušným prostorem a 24-hodinovou službou letecké policie na celém území Švýcarska. Ačkoliv Světové ekonomické fórum každoročně zasedá v Davosu, ve skutečnosti sídlí v malém městečku Koloň u Ženevy 265 km západně. Koloň se proslavil mimo jiné tím, že zde v roce 1816 strávila léto skupina romantických básníků a spisovatelů. Lord Byron, John Polidori, Marie Shelleyová a Percy Bysshe Shelley. Kvůli špatnému počasí trávili hosté dny pod střechou a vyprávěli si hororové historiky. Výsledkem těchto posezení u klubu byl Frankenstein Mary Shelleyové a vampír John Polidorio. Frankenstein je příběh šíleného vědce, který z použití částí těla vytvoří monstrum a vampír je příběh krvežíznivého aristokrata, který se přiživuje na společnosti. Sladké. Navzdory bagatelizaci pravidelných účastníků, jako je Bono, který se usmívá, že Davos je stá do tlustých krav na sněhu, je skutečností, že Světové ekonomické fórum se stále více stává centrem globálního rozhodování. Organizace Spojených národů se nestala fórem, které by elity mohly využít k vytvoření svého globálního korporátního impéria, jednoduše proto, že v rámci ústavy OSN existuje příliš mnoho byrokracie a politik, které nelze překonat. Za druhé, Organizace spojených národů je postavena na modelu suverénních národních států, který chce Světové ekonomické fórum zrušit. Světové ekonomické fórum je prostě a jednoduše budoucí světová vláda. Šváb je již jejím prvním prezidentem a pravděpodobně i neuznaným a neoficiálním generálním ředitelem světa. Jediné, co musí následovat, je, aby svět prostřednictvím plánované série nadcházejících megazločinů uznal, že Světové ekonomické fórum ovládl všechny národní státy a podřídil se jeho nejvyšší autoritě. Pandemie byla první etapou na cestě k cíli Světového ekonomického fóra. Světová zdravotnická organizace úspěšně zapojila 194 zemí do globálního státního převratu bez jediného výstřelu. Světové ekonomické fórum potřebuje zničit tři věci, aby upevnila svou moc. Národní suverenitu, občanská práva a víru v našeho stvořitele. Zničit lze pouze první z nich. Mohou zbavit národy moci na světové scéně, suverenita prochází již několik desetiletí postupnou degradací. Jak řekl premiér Justin Trudeau, Kanada je prvním postnárodním státem na světě, čímž narážel na skutečnost, že jeho kabinet je infiltrován členy Světového ekonomického fóra. Občanská práva a víru nelze zničit, a jak ukázala historie, porušení obou vede k jejich nárůstu. Občanská práva jsou vnějším politickým vyjádřením vnitřní duchovní cesty. Ti, kdo jsou na duchovní cestě, nebo ti, kdo si váží své svobody, jsou odvážně rozhořčeni, když dochází k nespravedlnosti, zejména když je ohrožováno právo lidí na základní lidskou existenci. Vesmír ukazuje, že dobro je mocnější než zlo. Na všechno zlo, které se děje pod sluncem, připadá stokrát větší dobro, které se z něj rodí každém totalitním režimu je zase to semínko zkázy, protože tyranie je v konečném důsledku sebevražedná pro všechny zúčastněné. Proto můžeme pevně stát a s důvěrou říci. Jen do toho, švábe. Jen do toho. Teď se podíváme na portál, který sledovat bude v brzké době, jak vládní kroky nasvědčují hrdelním zločinem. Podíváme se do pravdy RU. Podle článku zveřejněného v časopise Der Spiegel má Rusko z problémů západu s hnojivy obrovský úspěch. Statistiky ukazují, že Rusko dokázalo za prvních deset měsíců roku 2022 zvýšit své příjmy z vývozu hnojiv o 70% na 16,7 miliardy dolarů, uvádí se v článku. Jeho překlad přinesl Politrasia. Článek uvádí, že Rusko vydělává miliardy na hnojivech, zatímco jeho vývoz se oproti roku 2021 snížil o 10 Důvodem byl prudký nárůst cen hnojiv ve světě způsobený sankcemi a nestabilitou na energetických trzích. To mělo negativní dopad na západní země, protože zemní plyn hraje důležitou roli při výrobě hnojiv. Vzhledem k prudkému nárůstu cen energií snížili výrobci v Německu a dalších evropských zemích objem výroby. To vedlo ke zvýšení cen, což zemědělcům stěžuje nákup hnojiv. Z tohoto důvodu obsahuje devátý balíček sankcí EU výjimky pro ruský zemědělský vývoz, včetně hnojiv. Stojí za zmínku že Rusko již několik měsíců upozorňuje na to, že sankce EU mají negativní dopad na světový trh z hnojivy, což způsobilo nárůst jejich cen. Nakonec si to uvědomila i sama Evropa, i když samozřejmě nemohla uznat, že Rusko mělo pravdu. To ovšem není překvapivé. Je však zřejmé, že západní sankce mají negativní dopad i na další světové trhy s potravinama, energiema a podobně. Když můžou američané vykládat, jak je na tom ruská armáda špatně, proč by rusové nemohli dělat to samé v obráceném gardu? Tak si poslechněte, co píše Rustrat neboli Institut mezinárodních politických a ekonomických strategií. Litujte americkou armádu. Ukázalo se, že 286 800 vojáků v aktivní službě. Se v poslední době potýkalo s určitou míru nedostatku potravin a podle senátního výboru pro Ozbrojené síly jich v poslední době hladovilo téměř 120 tisíc. Podle údajů Pentagonu předaných americkému kongresu se 24 amerických vojáků v aktivní službě v poslední době potýkalo s nízkou potravinou bezpečností, což znamená, že měli občas nedostatek kvalitních potravin. 10% vojáků se občas setkalo s velmi nízkou potravinovou bezpečností. To znamená, že někdy jedli méně, úplně vynechávali jídlo a hubly. Peněžní příspěvek na základní potřeby, který byl zaveden pro nižší vojenský personál USA s cílem řešit nedostatek potravin, pomohl méně než jednomu procentu z desítek tisíc hladovějících rodin amerických vojáků. Příplatek 2022 pro vojenský personál s nízkými příjmy měl zvýšit jejich platy alespoň na 130 hranice chudoby v regionu jejich nasazení. V rozpočtu na rok 2023 byl příspěvek zvýšen na 150 hranice chudoby. Ve skutečnosti však, podle informací Pentagonu, tento příspěvek obdrží pouze asi 2400 vojáků. Podle senátního výboru pro ozbrojené síly se v poslední době s určitou mírou potravinové nejistoty setkalo přibližně 286 800 příslušníků amerických ozbrojených sil, z nich téměř 120 000 zažívá příležitostný hlad. Tyto údaje nezohledňují rodinné příslušníky, vojáků a záložníků. Členka sněmovny reprezentantů Zarach Jakobsová z výboru pro ozbrojené služby uvedla – tato krize je nejen skvrnou na svědomí naší země, ale poškozuje i připravenost, nábor a morálku naší armády. Tato úroveň přijatých opatření je jen kapkou v moři, pokud jde o to, co je třeba udělat pro snížení potravinové nejistoty vojenských rodin řekla Caitlin Velšová, ředitelka programu globální potravinové bezpečnosti v Centru pro strategická a mezinárodní studia, která na tuto otázku upozornila i v loňském roce. A Eileen Haková, starší zástupkyně ředitele pro vztahy s vládou v Národním združení vojenských rodin, uvedla. Víme, že příliš mnoho vojenských rodin má problémy s obživou. Je zklamáním, že příspěvek na základní potřeby zůstává pro rodiny, které se obětují při obraně naší země nedostupný. Podle lednové zprávy RAND Corporation nemá více než 25% amerických vojáků v aktivní službě stálý přístup k dostatečnému množství potravin pro své rodiny, a to především kvůli prudkému nárůstu inflace ve Spojených státech. Zveřejněné výsledky jsou navíc v rozporu s tradičním názorem, že řadoví vojáci s početnými rodinami jsou nejvíce ohroženi nedostatkem potravin. Většina postižených, 67%, jsou naopak nižší a střední vojenčtí zaměstnanci. Studie REN Corporation sice poukazuje na to, že vojáci i na nižších pozicích mají tendenci vydělávat více peněz než jejich civilní prostředky se srovnatelnými schopnostmi a charakteristikami, jako je věk, vzdělání a podobně, ale přesto je pravděpodobnost, že vojenské rodiny nebudou mít dostatek potravin téměř třikrát vyšší než v případě civilních rodin. Podle průzkumu Blue Star Family. Provedeného v roce 2020 jsou vojenští manželé sedmkrát častěji nezaměstnaní než jejich civilní kolegové, protože kvůli častému střídání nasazení svého manžela nemohou najít dobře placenou stálou práci. Společnost Ren Corporation nyní zahajuje novou studii, jejíž cílem je schromáždit podrobnější údaje o vojenských rodinách. Nebyli jsme schopni získat dostatek informací, abychom pochopili základní příčiny nedostatku potravin, přiznává vedoucí ekonomka a manažerka výzkumu společnosti Rand, Beth Ashová. Může to souvislet s příjmem, jen nevíme. A ještě jednou rustrat. Dejte Ukrajině peníze. Rusko dostalo ultimátum na rozmrazení svých aktiv. Rusko by mohlo dostat částečný přístup ke svým zablokovaným rezervám v cizích měnách, pokud se vykašle na Ukrajinu. Uvádí se to v rozsáhlém dokumentu projektování obnovy Ukrajiny v duchu Marshallova plánu, který byl 7. září zveřejněn na internetových stránkách. Německý maršalův fond Spojených států amerických ve GMF. Plán spočívá v tom, že Evropa a Rusko by měly za vše platit nikoli však USA, které již do bezpečnosti Kijeva investovaly značné prostředky. Cena emise je nejméně 100 miliard dolarů. Kromě západních států budou k dobrovolnému a nucenému daru Ukrajině vyzvány i další země, které by měly tvořit jakousi G7. To se týká zejména Číny, říká plán. Peking má spoustu peněz a je užitečnější je udržet v rámci fondu představitelů. Tuto obrovskou částku by měl zpravovat Američan světového formátu, který využije moci a prestiže Spojených států. Aby zaručil vytvoření globální aliance obnovy. Pokud jde o Rusko, autoři plánu se domnívají, že by bylo dobré obnovit Ukrajinu výhradně z jeho zmrazených 300 miliard dolarů. To je slibná a logická možnost. Existují však problémy. Za prvé, nedokonalé západní zákony, které neumožňují otevřené přivlastnění si cizího majetku. Za druhé, a to je nejdůležitější, riziko odvety ze strany Rusů. Reparace by se zde hodily, tvrdí GMF, ale Rusko není poraženým. Proto je snaží se s Moskvou dohodnout, tvrdí američané. Pokud Rusko souhlasí s tím, že přispěje na obnovu Ukrajiny, mohou být jeho zmrazené finanční prostředky odblokovány pro Rusko by to měla být jediná příležitost, jak znovu využít alespoň některé z těchto prostředků. Možná by Moskva raději nechala prostředky zmrazené. Cena za takové chování by však byla značná. V tomto případě by Západ měl trvale zmrazit jeho aktiva, i když je nelze zabavit na podporu Ukrajiny, uvádí se v dokumentu. To, co máme před sebou, je typickým příkladem drzosti po americku – Instituce sídlící ve Washingtonu a sponzorovaná Německým ministerstvem zahraničí přímo navrhuje, aby v Evropě v čele s Německem byly spronevěřeny další stovky miliard a také diskutuje o tom, jak okrás Rusy tak, aby se tomu dalo snáze vyhnout. Autoři dokumentu překvapivě sami uvedli hlavní zranitelnost západu. Zabavení ruských aktiv sebou nese riziko odvety. Rusko a další země mohou repatriovat své rezervy ze západních bank, čímž oslabí roli eura a dolaru ve světovém finančním systému. Tento úder dolarovému impériu, centru americké moci, by měl být základem ruské strategie v globální konfrontaci se Západem. A teď něco o jednou z největších darebáků tohoto světa. Následuje článek ze slovenského portálu badatelnet. Bill Gates chce napumpovat mRNA do potravin, aby nuceně očkoval i neočkované. Protože globalistická elita stále zjišťuje, že je stále obtížnější přesvědčit lidstvo, aby se podvolilo očkování proti covidu a nekonečným posilovacím dávkám, musí najít nové mazané způsoby, jak nám vnutit své vakcíny. Stránka People's Voice, tedy hlas lidu, je odhodlána nadále mluvit pravdu mocným do očí a brát elitu za odpovědnost. Pokud mainstreamová média nebudou dělat svou práci důsledně, někdo musí, ale sami to nezvládneme. Proto i vy šíříte tyto informace do široka a do daleka. Podávání zpráv o zločinecké globalistické elitě práce na plný úvazek, protože, jak nám říká Bible, bezbožní nespí. Jako příklad si vezměte Billa Gatese. Namísto toho, aby přiznal, že lidstvo se probudilo do pravdy o katastrofálních následcích experimentálních vakcín proti COVID-19, Gates, který není lékař, zdvojnásobuje své úsilí na tajné očkování světa. Podle miliardářského eugenika mají hospodářská zvířata, včetně krav, prasat a slepic, nedostatečnou genetiku. A jediný způsob, jak opravit tuto jejich genetiku, je očkovat každé hospodářské zvíře na světě novými mRNA vakcínami. Gates, se kterým se rozvedla manželka kvůli jeho blízkému vztahu se zesnulým pedofilem Jeffreym Epsteinem, navštívil Langhill Farm na Edinburghské univerzitě, aby tam založil Globální akademii zemědělství a potravinové bezpečnosti arogance a sebejistota globálních zločinců narůstá. Místo toho, aby se Gates skrýval a zamlžoval, jak to dělal před pandemí covidu, vypadá to, že se už pohodlně a nezakrytě chlubí tím, že napumpuje mRNA vakcíny do hospodářských zvířat určených pro naše talíře. Gates se stává stále arogantnějším a už se vůbec nestydí za to, že otevřeně informuje o svých skutečných záměrech pro celou planetu přímo před našima očima. Pokud všechna zvířata, včetně zvířat určených jako potéva pro lidi, nebudou opíchána nejnovějšími jedy od Big Farmy, podle Gatese zůstanou zásoby jídla špinavé. Jen on a jeho globalističtí přisluhovači mohou dezinfikovat přírodu novými chemikáliemi a technikami modifikace DNA, o co se pokoušejí i u lidí. Nadace byla a Melindy Gatesových spolupracuje s DFID na velkém množství projektů a mezi ně patří i práce, kterou spolu děláme v oblasti hospodářských zvířat, uvedl Gates s odkazem na Ministerstvo pro mezinárodní rozvoj se sídlem ve Velké Británii. Pomáhat zvířatům přežít buď vakcínami nebo lepší genetikou, Pomáhat jim být produktivnějšími bude v potravinářství znamenat velkou věc. Jak to obvykle dělá, Gates toto všechno začal hraním si na Boha se životy jiných lidí, když experimentoval na lidech v zemích třetího světa, který považuje za své osobní hřiště. Zvěrstva byla Gates páchaná v Africe. Podle Roberta F. Kennedyho juniora, Každý, kdo je připraven dovolit Billu Gatesovi diktovat světu vlastní zdravotnickou politiku, by se měl dlouho a důkladně podívat na jeho historii v Africe. Možná miliony dětí zemřely zbytečně tvrdí Kennedy Junior, který sdílel informace z recenzovaného článku v uznávaném časopise. Každý, kdo obhajuje Billa Gatese a světovou zdravotnickou organizaci WHO, musí vysvětlit případ Morgenstein et al. 2017. Toto je recenzovaná publikace v uznávaném časopise o předních vědců, která popisuje výsledky podobné genocidě, řekl Kennedy Jr. Robert Kennedy Jr. také kritizoval Gatese a jeho mesiářské přesvědčení, že je vyvolen, aby zachránil svět pomocí technologie. Vakcíny jsou pro Billa Gatese strategickou filantropií, která živí jeho mnohé podniky, související s očkováním, včetně ambice Microsoftu kontrolovat globální iniciativu v oblasti vakcinace ID neboli očkovací pasy. A dává mu diktátorskou kontrolu nad globální zdravotní politikou, špičkou korporátního neoimperialismu, napsal Robert F. Kennedy Jr. Zdá se, že Gatesova posedlo s vakcínami je živena mesiářským komplexem, že je vyvolen, aby zachraňoval svět pomocí technologie a jeho božskou ochotou experimentovat životy pro něj podřadné lidi. Jelikož Gates vnímá chudé tak, že mají menší hodnotu než on, stávají se pokusnými králíky pro všechny jeho novodobé snahy změnit celý svět na svůj obraz. Otázkou však zůstává, Budou takto upravená vejce skutečně bezpečná? Bude to maso vhodné pro lidskou konzumaci? Nebo bude obsahovat stejné mRNA modifikace, které se vyskytují u lidí po covidových vakcínách? Co udělají tyto vakcíny s potravinami, které se vyrábějí a prodávají masám lidských bytostí? A tady máme reakce lidí na nejnovější zlověstné plány Bila Gejce. Brzy budeme jíst nemocná zvířata se změněnou DNA ze stejných mRNA vpichů, které přispívají k pandemii náhlých umrtí, varoval účet na Twitteru s názvem DJ Freedom Racket. Co by se tak asi mohlo pokazit? Jiný komentátor na to odpověděl, že očividně už jíme plně očkované živočišné produkty, Nemluvě o těch geneticky modifikovaných rostlinných produktech, které jsou na trhu a v potravinách již desetiletí. Víte o zprávách, že farmafirmy se nyní snaží vstříknout mRNA do potravin? zeptal se tentýž účet. Do ovoce a zeleniny, do krmiva pro zvířata, do falešných vakcín pro hospodářská zvířata. Matusiánci mají v úmyslu otrávit naše zásoby potravin. Toto vše se připravovalo dlouhá léta. Před 13 lety se Gates setkal s dalšími globalisty, včetně Warrena Buffetta, Davida Rockefellera, George Soroshe, Michaela Blomberga, Teda Tarnera či Oprah Winfreyové. Na tomto setkání se ujali vykouzlit koordinovanou odpověď na problém populačního růstu, který všechny tyto postavy vnímají jako hrozbu pro lidskou rasu, což znamená pro ně samé a jejich nečestně nabité bohatství a okázalý životní styl, které byly postaveny na zádech právě těch lidí, které se nyní pokoušejí vyhubit. Je znepokojující, že Gates je nyní největším soukromým vlastníkem zemědělské půdy v Americe. Podle loňského vydání Land Report 100, každoročního průzkumu největších vlastníků půdy v zemi, Bill Gates nedávno koupil 270 tisíc akrů půdy v celé Severní Americe. Pošilhává také po zemědělské půdě v subsaharské Africe a Jižní Asii. Analytici nyní spojují jednotlivé body jeho agendy týkající se projektů hromadného očkování, genové modifikace hospodářských zvířat a jeho nákupy zemědělské půdy. Kritici se nemohou zbavit obav, že program globální elity o zmocnění se zásob světových potravin se pomalu naplňuje. V lednu 2020 Gatesova nadace oznámila vytvoření neziskového subjektu s názvem Gates Equan, jehož cílem je zrychlit úsilí poskytnout drobným zemědělcům v rozvojových zemích přístup k cenově dostupným nástrojům a inovacím, které potřebují k udržitelnému zlepšování výnosnosti plodin a přizpůsobení se účinkům změny klimatu. Spuštění tohoto projektu přišlo krátce před neúspěchem Aliance za zelenou revoluci v Africe, AGRA, kterou v roce 2006 společně založili Gatesova a Rockefellerova nadace. Proč by se jinak Gates, kromě zjevné finanční návratnosti své investice, zajímal o geneticky modifikovaná hospodářská zvířata? I když neznáme vnitřní fungování mysli globalistů, mohli bychom zvážit několik teorií, které v konečném důsledku končí stejným výsledkem vlastnictvím a kontrolou skoncentrovanou u několika samozvaných elit s Gatesem jako jejich mluvčím, komentovala Roda Vilsnová z portálu Expose News. Jedním z možných cílů Gatese pro prosazování geneticky modifikovaných hospodářských zvířat je zdecimovat a přimět lidi, aby v budoucnu jedli hmyz a v laboratoři pěstované anorganické náhradní potraviny, čímž v podstatě u lidí eliminují svobodu výběru. Jacob Burns, píšící pro stránku Headline USA, vysvětluje. Z pohledu světových miliardářů zůstávají už je náboženské a politické překážky, které by mohly bránit jejich masovému experimentování. A nemohl mít větší pravdu. Není náhoda, že globalistická elita, združená ve světovém ekonomickém fóru, aktivně pracuje na rozvrácení náboženství a snaží se přesvědčit lidstvo, že Bůh je mrtvý a Ježíš je falešná zpráva. Závěr. Globální elita v čele s postavami jako Klaus Schwab a Bill Gates jsou v současnosti jen takoví darebáci či padouchové v kresleném filmu, tedy až na to, že jsou skuteční a neuvěřitelně nebezpeční. Alternativní média, včetně nás, jsme odhodláni pokračovat ve zveřejňování zpráv, kterých se naše mainstreamová média neodváží dotknout. Ale sami to nezvládneme. Potřebujeme vaši pomoc v šíření informací a sdílení pravdy do široká a do daleka. Přidejte se proto k nám v naší misi vzdělávat masy o tom, co se skutečně děje v zákulisí dnešního světa. I jsme v tom všichni spolu. A já už k tomu jen přidám, že k tomuto článku je přiloženo video People Voice o tématu v angličtině a můžete si jej na internetu vyhledat. A teď si dáme necenzurovanou pravdu. Maďarsko. V referendu hlasovalo proti Bruselem zavedených sankcím 97% voličů. Proti evropské sankce, které se nějakým omylem nazývají sankcemi protiruskými, byly zavedeny Bruselem na poput páníčku z US Deep Jejich skutečným cílem bylo zlikvidovat evropský průmysl a ponížit životní úroveň Evropanů, k čemu již přispívá také v EU schválený zelený úděl. Plnění plánů agendy 2030 tak jede na plné obrátky a nyní již jen můžeme čekat na to, s čím další politické loutky přijdou. Referendum, k jakému nyní došlo v Maďarsku, u nás samozřejmě nehrozí. A to již jen proto, že patříme ke dvěma evropským zemím, které nemají referendu umožněno v zákonem. Zatím jsme totiž neměli takovou vládu, která by byla ochotna jej zavést. Předpokládám, že o případné referendum, které by se týkalo proti evropských sankcích, by v naší zemi, která má v přepočtu na kupní sílu nejdražší jak elektřinu, tak plyn, byl zájem. V Maďarsku se nyní provedlo podobné referendum uspořádat. V něm 97% z těch, kdo se k referendu dostavili, Hlasovalo pro zrušení Bruselem zavedených sankcí. 97 Maďarů odmítá sankce, které způsobují vážnou újmu. Poselství je jasné: Politika sankcí v Bruselu musí být přehodnocena, uvedla mluvčí vlády Alexa Sentkirályová. Podobný výsledek bude následovat později, ale podle všeho asi 97 z 1,4 milionu Maďarů vydalo jasný vzkaz. Žádné ropné embargo, žádné plánované plynové embargo, žádné omezení jaderné energie, žádné zvýšení cen potravin, žádné sankce proti cestovnímu ruchu, žádné sankce, pokud není uplatňována politika sankcí. Žádné nové sankce. Co bylo požadováno? Revize bruselské politiky sankcí, mírové rozhovory, co nejdříve. Vláda bude pracovat na tom, aby to bylo co nejdříve prosazeno, uzavírá video vlády. Nutno podotknout, že proti referendu se v Maďarsku strhla ze strany silně pro bruselské opozice i vlna nevole. Odpůrci prohlásili, že dlouhodobě považují otázky v referendech za sugestivní, manipulativní a zavádějící. Tvrdí, že v praxi byly povoleny pouze odpovědi ve prospěch vlády. K tomu jen podotýkám, že přesně této definici u nás odpovídalo referendum o vstupu do EU, kde byl neznalý lid zmanipulován tak, aby hlasoval pro vstup. Jakékoliv nevýhody byly zamlčovány a odpůrci vstupu umlčováni. Kritici také poukázali na to, že Maďarsko ve skutečnosti souhlasilo se všemi sankčními balíčky EU proti Rusku. Zda se tedy nakonec Maďarsko plně podvolí Bruselu nebo ne, ještě uvidíme. Ovšem se trvání v EU vždy dřív či později znamená i podřízení se. To se ukázalo například i v případě před časem přijatého zákona nazvaného Stop Soros, obdoby amerického zákona FARA. Podle něhož jsou neziskovky financované převážně ze zahraničí označeny za agenty cizích mocností. I tento zákon počase na příkaz EU Maďarsko zrušilo tak uvidíme, jak dlouho vydrží odolávat tlaku na zavedení proti evropských sankcí. A na závěr jdeme na skok domů. Před námi je komentář z i e nadhled live. Antibabiš jede, lidé se opět hádají. První kolo voleb dopadlo tak, jak dopadlo. Druhé je před námi a už nyní se vaří voda v kotli. Zatímco mainstreamová média jedou antibabišovskou propagandu, což nás může vést k zamyšlení, není-li správný čas na odhlášení se od úhrady televizních a rozhlasových poplatků, protože se z nich nikdy už žádnou podstatnou pravdu nedozvíme, sociální sítě jsou plné vášnivých diskuzí o tom, kterému postoupivšímu kandidátovi dát hlas. Nebudeme nikoho přesvědčovat a přemlouvat, každý má právo na svůj názor, byť sebe nesmyslnější. Jedni obhajují ex premiéra Babiše, druzí opakují to, co zaslechnuli v médiích a odsuzují ho. Případně se vrací do dvou let pandemie a ignorují realitu všude jinde. Jistě to nikoho neomlouvá, ale jak už jsme uvedli, podobný idiotismus spojený s omezováním občanských práv a svobod probíhal téměř všude ve světě. Jedni postupně získávají nepříliš lichotivé informace o minulosti generála, a druzí v něm vidí naopak tolik slibovaný řád a pořádek, aniž by tušili, co to přinese. Obě tyto skupiny se dohadují, tehají si navzájem občanky a ukončují skutečná i imaginární přátelství. Vracíme se tím do doby, kdy ti s vpichem nesnášeli rebeli bez něj, přitom je to zbytečné. Fiala bude škodit dál a ani jeden z možných prezidentů ho nevyhodí. Nicméně Babiš je ten, který by devastaci země vládou nemusel být plně nápomocen. Z dálky už jsou slyšet příslušníci třetí party. Ti volit nepůjdou, protože dát hlas exkomunistům, agentovi či rozvědčíkovi prostě z morálního hlediska nemohou. Je to vcelku pochopitelné u emočně závislejších jedinců, u některých jde o zásadovost, ovšem ti přemýšlivější by přeci jenom měli překonat nenávist a zvážit míru zla nikoli minulého, ale spíše budoucího. Andrej Babiš i Petr Pavel mají za sebou díky svému věku jistou historii, přičemž jeden je velmi bohatý podnikatel a politik, druhý zaznamenal do svého životopisu bohatou kariéru na dvou rozdílných a protikladných frontách. Co proto museli udělat či vykonali je jejich věc s následky své pokleslé morálky se budou jednou možná zodpovídat jinde. Nyní je však faktem, že se vyhoupli na špici naší lokální politické scény, mohou částečně ovlivnit dění u nás a při výběru dobrých politických partnerů i v Evropě. Nejsou naivní, oba jsou představiteli liberální Evropy a globalismu, oba mají problém s Ruskem a bez naší příslušnosti k EU si budoucnost České republiky nedokážou představit. Tedy nic pro euroskeptiky a demokraty. Babiš se osobně setkal s Gatesem na počátku vakcinační bouře, má určité vazby na globální elity, prošel Aspen institutem, nedávno byl navíc osvobozen v případu, který by pro jiného obviněného znamenal trest na trdo. Byla to práce bradáčové ze stejné organizaci, nebo to přišlo z větší výšky? Dát mu hlas je obrovské riziko. Generál Pavel je členem a žákem stejného institutu, Netají se globalistickými názory, kladným přístupem k vyzbrojování Ukrajiny a možnému povolávání našich mužů do zbraně. Mír považuje za nereálný, souzní s Fialou a Pekarovou Adamovou ve všem, co ti dva sice nevymyslí, ale prezentují. Oba tedy museli projít pořádnou nalévárnou, stejně tak i Petr Pavel. Vše, co nám vadí na Fialovi, bude podporovat. V Davosu probíhá jednání Světového ekonomického fóra. Klaus Schwab s ostatními přítomnými připravuje další kroky vedoucí k přeměně současného systému a jistě brzy rozdá instrukce jednotlivým vládám. Od Fialy i Pavla očekávejme příkladnou poslušnost. Tvrdit ale, že Babiš nebude reagovat stejně, je projev naivity. Opět je třeba si připomenout některé obraty, provázející jeho vedení vlády a státu. Jestliže u Fialy a Pavla víme, že jsou bedna dynamitu, kníž vede již hořící zápálná šňůra, Babiš je méně čitelný a může být Fialový brzdou, ale také může opět překvapit a být nápomocen globalistickým plánům přicházejících zavosu. Z tohoto pohledu je tedy v celku logický přístup těch, kteří se druhého kola voleb nechtějí účastnit. Víme, že je to loterie. U Petra Pavla jde o jistotu korporátu s Fialou a jeho vládou, u Babiše sázka na to, že nepodlehne vnějším tlakům a dokáže se vzepřít po vzoru Orbána. I proto je pro nás prostě riziko, že volby Babiše budeme litovat menší, než přidání se na stranu nejhoršího premiéra v historii samostatné České republiky a jeho koně. Ani jeden z nich není dobrým řešením, Potřebovali jsme odvážnou, hrdou, neskorumpovatelnou a neoblomnou osobnost, pro kterou jsou Česká republika a její budoucnost na prvním místě. Taková na politické scéně bohužel není. Takže stojíme před dalším špatným rozhodnutím. Ať to bude pro kteréhokoliv z nich. Které bude horší? My tvrdíme, že sázka na Petra Pavla bude mít více devastační dopady ale jistý si tím nemůže být nikdo. A to už je z dnešní nadstavby monitoru úplně vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se do čtvrtka, ovšem dáli bůh a cenzor, loučí Ivan Votava. Nasledanou.